Já jsem včelař z Vochova a mám osobní zkušenost s útokem kajmiálníka na svou osobu. Když se to stalo loni v březnu, lidé z celé republiky se spontánně složili na sbírku na mé právní zastoupení. Protože policie naštěstí ten případ uzavřela poměrně rychle a nešlo to k soudu, zbyla zhruba polovina těch peněz a já jsem nyní, když se stal štěpánovský případ, tak jsem věděl hned, že to je prostě to, kam by ty peníze měly dál směrovat. Tu finanční částku jsem dorovnal ze svého na kulatých 200 tisíc a tuto částku jsme dneska převedli z banky na účet štěpánovské sbírky. Doufám, že ty peníze, jsou to jenom peníze, ale doufám, že pomohou a přeji Kristýnce a její rodině hodně sil a hodně štěstí. K násilnému trestnému činu došlo v Olomouci v pátek večer. Muž si počkal, až v herně nikdo nebude, pak vstoupil dovnitř a namířil na obsluhu revolver. Dožadoval se vydání peněz s pohruškou, že zbraň bez váhání použije. Žena na jeho požadavek nepřistoupila a v zápětí muž naprosto cíleně a chladnokrevně vystřelil a zasáhl jí do hlavy. Je 72letý muž, jedná se o, myslím, že můžu říct, nebezpečného recidivistu, který byl v minulosti mnohokrát odsouzen, mimo jiné i za závažnou násilnou trestnou činnost a ve svém rejstříku má i vraždu v roce 1983. Z toho videozáznamu, který z toho místa máme. Takže jdeme naprosto chladnokrevnou vraždu. To je popravo. Já jsem rád, že jsme se tady dneska sešli v mé kanceláři, protože naše veřejná sbírka, která byla vyhlásena pro Kristýnku a pro její maminku, o tom případu jsme informovali a myslím si, že je dostatečně medializován, oslovila pána z Plzně, který prošel před několika lety podobnou tragickou událostí. A v rámci této události byla i v jeho prospěch vyhlášena veřejná sbírka na právní zastoupení, která v současné době vykazuje nějaký zůstatek, který by tento pán chtěl věnovat Kristýnce na to, aby jí ulehčil vstup do života a alespoň trošku jí prostě pomohl myslet na něco jiného. Takže bych vám chtěl tlumočit dočání, aby tento zbytek veřejné sbírky vám poskytl v rámci námi vyhlášené veřejné sbírky. Je to částka 200 000 korun. Doplatek je 22 000 korun. Vám pan z Plzně doplácí do té výše 200. Takže tato částka přibude v nejbližších dnech na veřejné sbírce. A byť ta sbírka teda je vyhlášena do 31.8., tak bychom chtěli, abyste už ji mohli částečně pro vaši Kristýnku i pro to, abyste mohli fungovat, využít.